Ahoj lidi, já jsem Slendy a vítám vás u tohohle prvního videa na Block City Wars. Doufám, že se vám bude líbit, protože je to úplně obyčejný video. Takže, aby jsme to udělali zajímavější, tak budeme zabít pár lidí. Doufám, že to vás aspoň trochu zajímat bude, když někoho vraždím. Hi people! Co je? Kvůli tomu, že jsem někomu vrazil, to jsem hned to hledaný. Jsi to ty? Hi people! Hi people! Hej! Hej, čudno! Spadni tam. Hej! Tak co to je? Ty čajno jedna. A seš dead. Je, lodička. Kdyby to šlo, tak by tady všechny srazil. Tady tohle tam moc nedrží. No to se musí jemně. Tak zakotvíme třeba tady u tohohle áflu. Hop. Hop. Vezu se áflem, ale áfl ti už nevrátí. Nevím koho je. A jedeme podle předpisů. No to těžko. Počkejte, Messi? Messiho, ne! Já nechci zabít Messiho. Ne, Messiho, ne! Tam je Messi. Tak je Messi. To jsem měl dělat. Brum, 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 brum. Oh. Trochu více mých zabil. Chci hvězdu. Nevím, čemu je. Ale tohle je masový vraždění. Tady už mě nikdo nezabije. Nejsi ty Messi? Každopádně to mi je úplně jedno. Naschle, zase příště. Řekl jsem zase příště. Ne? Ne? Tak ne. Já se vrátím. Takže má to třeba. Je motorka. To tam určitě vlezu a nikdo mě nezabije. Já si ji půjčím. Já ji nevemu. Já ji nevemu. Nechte mě. Vidíte? Já to říkal, že se vrátím. A jdu si zahrát. Počkejte, fakt fotbalový stadion. To je hustý. Počkat, na tom se dělala jedna z toho. No, takže... Můžu vám dát gol? Můžu vám dát gol. No mě zabijete. Kde to jsem? Nebudu opěvovat. Co to je? Vrchní patro? Takže jo? Hop. Au. Budete hrát fotbal? Vystřídám tě. A tebe taky vystřídám. A tebe už asi ne. Honem utíkám. Nebo mě vemou všechny prachy. Ta. Já potřebuji nějaký auto. Počkej, autíčko, já už tady budu. Vidíš, jak jsem tady rychle. Jedem. Neodmlouvat.
protože nevím, kudy jet. Tak jedem tady, no. Mně se tam nedá vyjet. Já jsem se zasekl. Takže... Kladím na to. Znači bugy. Kdo tu má auto? Jsem s ním. A to... Hele. Tady je jedno, který mi nic neudělá. Jsme tady povraždili pár mesí. Pěkný plagát. Ale nevím, co je tam napsaný. Taxi. Hele. Jump. Bum. Co to má být? Řeka bezďáků? Co? Jaký bezďák do toho chčije? Je to tak znečištěný, že mi to hnusí, když je to krásně modrý. Papa auto. Chci zabít. To jsem nechtěl. Já si půjčím auto. Tak ne. Jo. Mě hodně ubrali. Půjčím si auto. Díkec. Máš za to. Pěkný side flip. Kdo chce další udělat side flip naučit? Být vámi, naučit se ho pěkný front. Pěkný front flip. Kam jsi zmizel? Bum. Neumíš side. Ale parakotou jsem. Počkej, tady je pěkný. Pěkně jsem. Tak tohle je hustý. Já vystoupila, ono to samo zaparkovalo. Já chtěl tu motorku. Tady to nejde zvednout na zadní. Jdeme. Co je? Bum. Přestanu pojdou. To snad trestný či není. Hej, ale já když si vemu auto, tak ani hledaný nejsem. Ale on do mě narazil. Já za nic nemůžu, já jsem polda. Promiň, ale za pěkný front. Tyvogo, to policejní je hodně rychlý. To se nezdá. Vypadá divně, ale je fakt dobrý. Lesy. Čisté, znečištěné lesy. Cože? Co to je? Já myslím, že je to krásný čistý les. A uprostřed toho je obří most. Co?
je zombie verze. Tam nechci. Tam budou zombíci. Mí auto. Takže jo. Vidíte to auto tam v pozadí? Ukážu na něm tím M-kem. Jo? Tak tím jsem dřív jezdil. A rychle dojedu do centra s těma fotbalistama. To bude dlouhý. Tak lidičky, já bych to tady ukončil. Doufám, že se vám tohle video líbilo a čus.